Kapitola 9, strana 5, cvičení 3. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Máme počítat příklady a psát výsledky. Tak, když nevím z hlavy, pomohu si kolečky. 3, 3 prázdná a 5 plných. 1, 2, 3, 4, 5. A máme to sčítání, kolik je to dohromady. 3 a 5 rovná se 8. 8 bez 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 prázdný koleček bez, škrtáme bez 1, rovná se 7. Ale pokud se vám tady nechce psát kolečka, můžeme si pomoci dopočítadlem. Takže 3 a 6 beru si do počítadlo. Mám sčítání, takže 3 a k tomu přidám 6. A matýsek mě ukáže, kolik to je. 3 a 6 rovná se 9. Tak vrátíme se do cvičení a zapíšeme 3 a 6 rovná se 9. Ale my můžeme na dopočítadle počítat i v odčítání 6 bez dvou. Tak dopočítadlo tady si přepnu odčítání a 6. Takže Matýsek mi nejdřív ukáže, od kolika budeme. Odčítat. A budeme očítat. Šest bez dvou. A ze zadu dvě vememe. A kolik nám to tady zůstalo? Čtyři. 6 bez dvou rovná se čtyři. Dopíšeme výsledek. Tak, Tři možnosti, jak počítat. Kolečka, dopočítadlo a nebo z hlavy.